Tak tohle mě teda dostalo. Nejvyšší kontrolní úřad s odvoláním na policejní statistiky uvádí, že loni policie evidovala 916 případů krácení daně DPH s celkovou škodou 6,3 miliardy korun. Odborné odhady uvádějí, že celkové škody na krácení daní mohou být až desetinásobné. Daňovým únikům zamezíme především zavedením elektronizace účetních záznamů a jejich soustředěním v centrálním úložišti. A to by mělo výrazně pomoct účinnosti daňových kontrol, zvlášť u DPH. Tak zase příště. Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Podpořte nás na Facebooku. Ano, bude líp.